Thank you.
Rada i Michala Nehara, přišel soupeř Dalekovského lesu. Japonské posádky Suguru Kawara, Takumi Takahashi. A vidíme, Zlína. A vy jste teď ve Zlíně, tak se tady bavte. Hezky on. Jak už je tam ten zvuk toho šusplechu, je to správně. Thank you.
Thank you.
Whoa.
Jan Lunga, Ondra Koubek na Škodě Fabii R2. 20. místo v hodnocení domácího šampionátu, 4. ve třídě 6. Docílen letošní přetěžké zlínské rally. Takže to byla 72. A po ní 52. Rumunská dvojice.